Rok 2017 otevřeli druholigoví futsalisté Amoru v sobotu proti Hodonínu. Šlo o bitvu tabulkových sousedů, třetí domácí vyzvali čtvrté hosty. Před rokem se v hale v Purkyňově ulici radovali po divoké přestřelce hodonínští a i tentokrát začali dobře. Už ve čtvrté minutě do vedení dostal mimo záznam kamer Janulík, ale pak už prakticky celý zápas táhli za kratší konec. V šesté minutě vypálil dělovkou z trestného kopu Král, golman Padovek toho moc neviděl, ale míč reflexivně vytáhl rukou. Po následném rohovém kopu ho stejný hráč otestoval znovu strážce hodonínské bránky, balón raději přisedl. Amor měl jasnou převahu, individuální akci předvedl po přitíknutí Lukeštíka v deváté minutě Grim, obelstil dva protihráče, ale jeho příhra už adresáta nenašla. Navrátilec do sestavy okamžitě skládal reparát, že Ševčík po zblokované střele dostal v těžké pozici míč jen ke golmanovi. A do třetice Grim. Tentokrát chtěl vrátit narážečkou do jasné pozice Lukeštíkovi, ale ani to se nepovedlo. Přesto ve 12. minutě už Amoři přetavili tlak ve vyrovnání. Grim na podruhé protlačil míč na Ševčíka a ten ukázal ranou tyči svůj přehled. Domácí nepolevili. Naopak, jejich tlak ještě zesílil. Nejprve vypustil z úctivé dálky pěknou pumelici Ondřej Král, Parobek byl opět na místě. No a o chvíli později Ševčík na dvakrát po další kombinaci pálil, míč se odrazil k překvapenému Bilkovi a ten ho usměrnil jen k ležícímu golmanovi. 14. minuta přinesla kombinaci ex-Wolfířovských. Štolba vlevo obešel svého strážce a předložil na druhé straně Jindrovi. Jeho volej rozezvučel jen brankovou konstrukci. A tak to zkusil Štolba za chvíli sám středem. Jeho umístěnou ránu k tyči ovšem opět vytáhl skvělý Parobek, tentokrát do rohu. V 17. minutě vletěl agilní Grim, nebojácně, s nasazením vlastního zdraví do přesily soupeřů ve středu pole, našel napravo Lukeštíka, ten ovšem pálil z velkého úhlu. Přesto ještě před poločasem Amor skóre otočil. Trefil se Jindra, když Lukeštíkovu ránu zblokoval Burštík a zimní posila Amoru se dokázala čas orientovat. Radost měla obrovskou a to ještě neřekla, poslední slovo. Daleko k dalšímu úspěchu nechybělo Amoru při sesvičeném rozehrání autu. Precizně sehrané po ose Bačovský, Ševčík, Král chyběly milimetry. V závěru první pole potvrdil svou kulometnou kadenci Grim, Parobek. Opět svůj tým podržel velmi dobře. O slovo se tak mohli po dlouhé době přihlásit jeho spoluhráči ojedinělým průnikem po straně Buršík, zpracoval vysoký míč, oslovil ex-Vyškovského Gremla, ten ovšem Mikitiuka neprostřelil. Těsně před přestávkou pak zakončoval Ivanda, ale Mikitiuk rozehrál, Bačovský potáhl po levé straně a další ťukec. Na jeho konci byl Ševčík, ale Parobek potvrdil pozici hodonínského muže zápasu. Druhá půle málem začala pro Amor šokem, hrubku při rozehrávce předvedl Grim, namazal Clyderovi, ale ten selhal. Naopak, na opačné straně palubovky se strhla ve futsal málo vydaná věc. 24. minuta, v situaci 2:1 Jindra našel Štolbu, jeho pokus golman vyrazil, ale jen na kopačky Jindry. 3:1. Prakticky okamžitě po rozehrání vyrazili domácí opět na steč hostující branky. Hodonín se ubránil, ale svou jedinou za to obrovskou minulu vyrobil Parobek. Minul při rozehrávce, Grim se neukvapil a nabídl gol na zlatém podnose Štolbovi. 4:1. A Vyškovský gólový tajfun okamžitě podpořil dorážkou mezi dvěma protivníky i Bačovský. Hodonínská defenziva v té chvíli připomínala Emmental. 5:1, tři góly dělilo 39 vteřin. Tango muselo něco změnit. Trenér Jánoš si vzal timeout a naordinoval svěřencům powerplay. Z početní převahy, ale kromě obléhání Vyškovské branky, bylo jen několik pološancí, jako byla ta podání Janulíka, a nebo tohle zakončení v nevýhodném úhlu stojícího Clydera. Vyškovští v sobotu disponovali opravdu pevnou obranou. A tak mohli zkoušet přidat gól do prázdné branky. Když vypíchli míč, zkoušeli znovu rozvolnit síť. V tomto případě minul Grim. Ve 12. minutě druhého dějství se do trháku dostal Štolba, našel osamoceného Ševčíka a pak se k němu přidal. Proč jejich tutovka neskončila gólem, to nejlépe ví fantastický Parobek. Stejný hráč zářil i za moment, když se po zblokované ráně hodonínského Vandy dostal do samostatného úniku Grim. Parobek znovu zachránil. Jenže v 15. minutě znovu odešel na lavičku a Štolba tak dostal ve středu pole prostor a udělal si z hodonínských doslova dobrý den. Posuďte sami.
Zvýšil tak na 6-1. Hra bez brankáře se Tangu dál nedařila a tak brzy na to přišel 7. zářez na Vyškovské střelecké pažbě. Blízko k zápisu do střelecké listiny měl sice hostující Černek, ale míče se zmocnil Grim, uvolnil na levo Jindru a ten do prázdné branky završil hat-trick. Dohrávalo se tak v poklidu, domácí snad i trochu lehko vážně. Potrestat to mohlo Přezina, ale trefil jen tyč. A dostal i druhou šanci, jenže to se zase před Mikitiukem nezorientoval včas. Amor tak herně ho do ním předčil a zaslouženě vstoupil do nového kalendářního roku jasnou výhrou